Když jsem o tím přemýšlel a odkročil jsem od toho kurátorského textu a od té anotace a procházel jsem se už nainstalovanou výstavou, tak mě napadala taková jako vznosná slova jako meditace a ticho. Ale zároveň ten minimalismus, který je tady prezentovaný, tak vytváří velkou škálu vlastně interpretací. Takže diváci, kteří mají velkou fantazii, tak samozřejmě tady třeba můžou narazit na náměstíčko s nějakou takovou tajemnou kašnou, nebo se projít nějakou galaktickou stezkou, anebo tady objeví největší radiátor na světě. V kontextu toho minimalismu, který je tady prezentován, tak mám pocit, že funguje jako taková jako exploze ve smyslu, že pokud se člověk poukázat na krásu ticha, tak do toho ticha musí zařvat. Že ty díla jsou výrazně barevné a v kontextu těch vystavených děl vlastně tam mám jako jediný nějaké konkrétní prvky. Ironie a mé díla, tak já si myslím, že to je spíš nějakým nastavením, než nějaký záměr, který bych nutně potřeboval v tom díle mít. Můj postoj ke světu rád prokládám nějakou nadsázkou a ono to samozřejmě prosakuje i do těch mých děl. Je to vlastně hledání nějaký rovnováhy, což je taky takovým dlouhodobějším tématem mým, hledání nějakého středu mezi dvěma protipóly. Což se ostatně týká i této výstavy, že vlastně ty díla tady mají nejednoznačně ve smyslu, je to obraz nebo je to objekt. A ten střed a to napětí, tak to mám rád. To je vlastně takový jako nadtéma všeho.